Systém Easy Park Assist pomáhá při parkování. Tato funkce se aktivuje prostřednictvím tlačítka na středové konzole. Rozsvítí se varovná kontrolka vestavěná ve spínači a objeví se multifunkční obrazovka. Tento systém dokáže provádět 4 typy manévrů. Podélné parkování, kolmé parkování, šikmé parkování, opuštění podélného parkovacího místa. V nabídce zvolte typ parkování, poté zapněte směrová světla na požadované straně. Pokud rychlost vozidla nepřesáhne přibližně 30 km za hodinu, ultrazvukové snímače systému zjistí, zda jsou k dispozici parkovací místa. Pokud systém zjistí místo pro parkování, zobrazí se na multifunkční obrazovce a bude označeno písmenem P, dokud se neobjeví hlášení stop. Doprovázet je bude zvukový signál. Odpovědnost za manévr poté převezme vozidlo a řidič vůbec nemusí použít volant. Řidič nicméně musí zařadit rychlostní stupeň, ovládat plyn a brzdy a postupovat podle pokynů, které se zobrazují na multifunkční obrazovce. Řidiči rovněž pomáhá klasický parkovací asistent. Když je manévr dokončen, varovná kontrolka P z přístrojové desky zmizí, zazní zvukový signál a zobrazí se hlášení manévr ukončen.